Takže nás vítám u dalšího videa a dneska bych vám chtěl oznámit pár novinek. V první řadě, I'm still standing, pořád jsem tady. Druhá věc, přemýšlím poslední dobou nad změnou kontentu, nevím jak moc radikálně, ale rád bych si prostě k tomu YouTube zase našel cestu a aby mě to prostě bavilo, abych se k tomu rád vracel, aby to nebylo jako, že se donutím udělat video, protože jsem dlouho žádný neudělal. A tím, jak pořád natáčím takhle v té kuchyni a ještě třeba v noci a je to prostě furt, že se to fakt jako opakuje, tak si myslím, že to může být psychologicky náročnější, než to vypadá. Ale na tom zapracujem. Třetí věc je, že vás chci nasměrovat na moje sociální sítě, což znamená zejména Instagram a Spotify, a také na Seznam zprávy, protože pod jejich záštitou budeme mít novej pořad s Josefem Klímou. Dobrý překvapko, co? Já vám o tom nechci prozradit moc, abych vám to nekazil, ale v prvním díle bude Jonák. A pak budeme dál řešit různý zločinecký gengy a individua v našich zemích. Já tam vesměs působím jako takový zástupce mileniálů, ale určitě to je zajímavý, ten pokec. Taky jsem si uvědomil, že ta původní série Creepypast, která byla hodně oblíbená, skončila už 2 roky zpátky, v dubnu, a tehdy jsem tam natáhl doslova všechny, to si pustíte, jmenuje se to Zoubky. Nic netrvá věčně a já ten YouTube dělám už od roku třeba 2011, ten Stake konkrétně 2012, a je potřeba si uvědomit, jak dlouhou štreku už jsme ušli. Šesté slovo. Sponzorem dnešního videa je NordVPN. Jejich současná nabídka je ze 70% zlevněná a měsíčně tak vychází zhruba na 3 eura, s tím, že s mým odkazem získáte ještě měsíc navíc. K tomu stačí zadat slevový kód STAYSTAKE. Díky VPNce jsou vaše data dvojnásobně šifrovaná a nikdo vám neleze do zelí. Naopak vám to otevírá dveře kamkoliv, i kdybyste vyrazili na Dark Web. Ale to nemáte ode mě. Vaše IP adresa je touto službou chráněná na všech zařízeních, a to i když cestujete. Můžete se tak bezpečně připojovat i na veřejných Wi-Fi sítích. Když jde o rychlost, NordVPN vám ušetří čas, jelikož na rozdíl od jiných zprostředkovatelů běží jako po másle. Pokud stahujete z torrentu nebo nakupujete online, hodí se nebýt odkrytý nechtěné pozornosti. I přes předchozí situaci se mnozí chystají na dovolenou tím, že přichází léto. V tomhle vám VPNka může posloužit tak, že najdete nejlevnější ceny hotelů i letenek. NordVPN běží na většině operačních systémů, krom toho ho VPN Mentor označil za nejlepší VPNku roku 2019. 5500 serverů v 60 zemích, 30-denní možnost vrácení peněz a spousta pozitivních ohlasů znamená, že rozhodně stojí za uváženou. A já přeji příjemný zbytek videa. Svět s námi hraje hry a my hrajeme hry, abychom nemuseli válčit. Abychom neměli nutkání chladnokrevně zardousit naše nejbližší a přátele, když je vídáme příliš často. Když nám lezou na nervy a jejich slova přestávají dávat smysl. Občas jsou to jen vzpomínky, co na nich máme rádi. A v ten moment je moc fajn uzavřít se do virtuální reality, ve které nic není náhodné a vše řídí čísla a kód. Tam venku se koná totiž jedna velká přehlídka chyb a výjimek, které kraluje byrokracie. Pokud z toho náhodou panikaříš, předepíšou ti prášek, případně tě plakátem nalákají na nový fast foodový řetězec, kterým spolikáš starosti. A pak je ti dobře, pak je ti hej, a zase můžeš nabít falešného pocitu volby, vůle a osobního významu. I přes tu pečlivě navrženou mašinérii existuje osud a existuje mnoho způsobů, jak si užít vlastní svobody. Dokonce i ve hrách. Říkají tomu open world. Když tamní svět můžete měnit podle představ, přezdívá se sandbox. To, s čím vás dnes seznámím, změnit nešlo, ale k tomu se dostaneme. Nejdříve bych rád podebatoval o tom, proč se nám líbí být pod cizí kontrolou. Jsme tajně submisivní bytosti? Dokonce i ti, kteří chtějí být při kojtu nahoře? Nosíme masky, nasazujeme pouta, držíme, škrtíme, v latexu i ve špíně, a přitom potřebujeme vyšší moc? Boha. Stát. Libovolnou abstraktní nadvládu, jako je například čisté, altruistické dobro. Může mít tisíce jmen. Ve hrách ho představuje admin či samotný developer. Zejména proto, aby nás ujistil, že je hra v pořádku, že jsou opravené všechny bugy a nepřekvapí nás nic abnormálního. Když mi bylo 16, začal jsem přemýšlet, jak záludné by bylo nahrávat na pornostránky filmy, které by zahrnovaly nečekanou lekačku. Tradiční hororový jumpscare, třeba i těsně před vyvrcholením herců. V komentářích by vypukl chaos a někteří uživatelé by se nejspíš zranili.
ve chvíli největší bezmoci a euforie nečekáme útok. Nejsme na pozoru. Je to jako dostat pěstí, ovšem psychologickou. Technologie jsou nám nejblíž, co kdy byly. Už je nenosíme v kapse, ani ve formě hodinek. Místo toho si je implantujeme do hlavy, ve jménu pokroku. Jsme nejvýkonnější v dějinách, co jsme kdy byli. Herní průmysl je jeden z nejvýdělečnějších, a to proto, že hrajeme všichni. Když zestárneme, můžeme se převtělit do mladších avatarů. A to se netýká pouze stáří, ale veškerých tělesných nedokonalostí. Je holt levnější vlézt do kybersvěta, než jít na chirurgii. Navíc není nic, co by digihry nenabízely. Příroda taky ustoupila pokroku. Máme ji už jen v zoo a v botanických zahradách. Nebyl na ní ani prostor, ani podmínky. Všude jsou města a továrny, protože progres nespí. Virtuální prostor je neomezený. Dřív se do cloudu ukládala data a teď se tam ukládáme my, k zimnímu spánku, který neskončí na jaře. Za příplatek je dostupný kryogenický spánek, kterým prodloužíte svou životnost a společně s ní herní čas. Byl jsem čerstvě po rozchodu, když jsem se rozhodl pro tuhle volbu. Měl jsem hodně naspořeno, protože jsme šetřili na rodinný dům v luxusní skleníkové části semiramidiných zahrad. Za děti se platí taky. Je to pro systém hladový krk navíc, ale od firmy jsme měli kupon za ty roky mojí služby. Škoda, že mě podvedla přímo se šéfem a on jí zaopatří líp, protože si sedli. Místo umaštěného žrádla z dovozu a sledování romantických komedií tedy půjdu do ledu. Poslední dva týdny jsem pátral po těch nejlepších hrách z nejlepších. Četl jsem každou diskuzi a prošel i blešáky a antikvariáty. Hodně z nich jsou remástry nesmrtelné dobré klasiky, o které mi vypravovali rodiče. Jsou oba po smrti, což mi zajistilo sročí důchod, ale rány nezahojilo. Moje ex byla jediná, s kým jsem ještě mluvil. Teď se cítím jak v domově důchodců, ale bez ostatních důchodců. Máma umřela na rakovinu, protože byla v práci za zvýšenou sazbu vystavována záření. Táta umřel právě při hraní a já se říkám, že nejhorší, co se může stát, je, že půjdu za ním. Jedna z her, co mi po něm zbyla, je totiž stále kompatibilní se současnými konzolemi. Co jsem doposud nezmínil je, že jakmile jdete dovnitř, jste sice pojištění a za vaší bezpečnost ručí vývojáři i vlastníci herny, ale pouze v případě, že vaše nehoda není způsobená zkratem mysli. Ne každý mozek to zvládne. Jsou různé testy a přípravné semináře, ale máte-li poruchu či dojde-li k šoku vyvolanému vaším vlastním psychickým stavem, je to na vaše triko. Existují virtuální doktoři a různé metody, jak dotyčného vytáhnout. Přirovnal bych to ke snění, případně k retrobiáku Matrix. Jakmile se dostanete moc hluboko a zůstanete tam, způsobíte si při nejlepším koma. Věčné snění jako ideální sebevražda budoucnosti? Četl jsem o tom hodně článků. Z analýzy mozku dotyčných subjektů nelze zjistit všechno, ale kdo se z něj stihl probudit před eutanázií, popisuje to jako peklo nebo nebe. Otázkou je, co si vylosuješ. Vedle perfektně propracovaných MMORPG, kde můžete s ostatními hráči dělat doslova cokoliv, krom dětské pornografie, jsem nashromáždil kopu stříleček a násilných her, jelikož jsem plný vzteku. Super je, že když se ve virtuální realitě naučíte bojové umění, už ho nezapomenete. To stejné platí u sportu, ale vesměs se stejně víc sportuje tam, v extrémnějších podmínkách, jelikož jste přeci jen nezranitelní. Pouze turné mají pevně stanovená pravidla. Akorát ta hra po tátovi se od ostatních dost liší. Je velmi primitivní. 14 levelů, uzavřený svět a prostoduchá hratelnost. Sbíráte součástky, abyste mohli sestavit auto a odjet. Nedivte se, že bude první, kterou pustím. Na nic si nehraje, její myšlenka je přímočará a přesně to mi ve vztahu chybilo. O to zvláštnější je, že ji stáhli z trhu. Je nedostupná, pokud již nebyla ve vaší sbírce. Torrenty jsou přísně monitorovány a autorská práva se dodržují, takže není cesty okolo. Vešel jsem do herny a u robota na kase ohlásil rezervaci. Platba proběhla úspěšně a já se tak mohl sléknout a ulehnout do báně. Dobře, vypadá spíš jako sněhurčina skleněná rakev. A když se napouští, je to přesně jako ten klip Radiohead. Tma. Hra startuje.
Nepříjemně to koplo. Takhle poznáte staré hry. Mozkem vám projde nepřirozené brnění, které způsobí nevolnost, ale to přejde. Musíte si uvědomit, že jste opustili tělo a že se mu nic nestane. Obrazovky naprosto přestaly dávat smysl, když lidem došlo, že je mysl neomezený nástroj. Level 1. Snažím se zorientovat, vypadá to tady jak v dětském pořadu. Připomíná mi to nákupní středisko, akorát tu nejsou žádná okna. 3 patra a všude kolem barevná vrata. Mezi patry se dá pohybovat po eskalátorech, výlohy jsou zatažené ocelovými roletami, jako by to na poslední chvíli provizorně pro hráče zavřeli. Necítím se sám. Neměl bych být. Na obálce hry byla vyzobrazena skupina lidí. Co pak budu na celý proces montáže sám? Vydávám se vpřed po blištivě vyleštěných kachličkách, až z nich skřípou boty. Voní to tu po citrusech. Podle čeho si mám vybrat dveře? Které zvolit? Ovlivní to něco? V pozadí hraje výtahová hudba, která mě uklidňuje. Zkusím ty oranžové. Bernarde? Tati? Neudržel jsem zaskočení. Přísahám, že jsem slyšel jeho hlas. Bylo to přesně jako když naposledy vešel do mého pokoje a zjišťoval, zda už spím, nebo jestli mi má ještě číst pohádku. Předstíral jsem, že už spím, protože jsem věděl, že v noci hraje a nechtěl jsem ho zdržovat. Kdybych ho tehdy poprosil, třeba by bylo všechno jinak. Bernarde, ty jsi celý dospělý. Ty oči bych poznal odkudkoliv. Máš je po mámě. Jak to, že jsi tak vyrostl, vždyť jsem pryč jen hodinku. Jsi vůbec opravdový? Jsi ty opravdový? To není možný. Jak běží čas tam venku? Co se mi stalo? Nikdy ses nevrátil. Nikdy. Zůstal jsi v té zasrané hře a nechal nás samotné. Bernarde, já se omlouvám. Já přísahám, že nevím, co se stalo. A co máma? Co brácha? Jsou v pořádku? Proč jsi tady ty? Já nemůžu, tati. Dej mi chvíli. Jak se tohle hraje? Musím vylézt. Tohle jsou první dveře, že jo? Vezmi tamhle to kolo a půjdem dál. Jak je na tom tvoje matka? A Ed? Tato, prosím. Žijí? Ed ano. Ale neviděl jsem ho... Neviděl jsem ho tak dlouho, že už si vlastně vůbec nejsem jistý. Pojďme k dalším dveřím. Řekl mi zachmuřeně otec a přešli jsme s kolem k druhým. Přišlo mi, že se jemně sklumilo světlo, ale možná to bylo jen slzami v mých koutcích. Nemůže to být on. Je to hodně realistická, vygenerovaná vzpomínka. I to je pravděpodobnější, než že byl tolik let uvězněn ve stroji. Navíc ještě v téhle hře a čekal na mě. Smrdí to buď technickou iluzí, anebo halucinacemi. Dokáž mi, že jsi to opravdu ty, táto. Hned jak vylezem ze simulace, OK? Otevřel a krom klíčů a dalšího užitečného nářadí v místnosti stála moje matka s bratrem. Takže vy jste nakonec přišli všichni? Super! Je to uvítačka nebo rozlučka? Bernarde, Radku! Zvolala máma a rozběhla se k nám. Brácha jen stojí a zírá, jako vždycky. Programátoři mu nevěnovali tolik času nebo je prostě divnej? Zeptal jsem se matky. Neškádli ho, těšil se na tebe. Vy jste věděli, že přijdu? Překvapila mě matčina odpověď. Nebyl žádný čas na to se domnívat. Z ničeho nic se rozsvítilo a stáli jste přímo před námi. Tohle jen potvrzuje teorii generování postav z mých nejsolidnějších vzpomínek. Já jsem mrtvá, že ano? Dotázala se matka na otázku, kterou lze zodpovědět snad jen nespokojeným duchům. Nechte těch nesmyslů. Přerušil nás táta. Vezmeme ty nástroje a zkusíme další vchod. Zatím nám to dalo samý pěkný věci. Proč se ta věc snaží pořád víc působit jako hráč? Tyhle bugy už měly být dávno vyřešený. Měl bych to vypnout. Fialové dveře a za nimi místnost 3. Hodně rychle mě to přestalo bavit. Je to až moc prvoplánový. Nádhera. Tlumiče. Kam s nima? Zatím musíme všechno nosit v ruce, jelikož nemáme inventář. Brácha, vem to, já už táhnu kolo. Bez odpovědi. Kam se ten strašák zaběhl? Vyšel jsem na chodbu a on stál po mém levu přímo v prostřed pasáže. Nehybný.
Mami? Tati? Mami, tati! Zopakoval bratr znepokojivě rychle a bez artikulace. Tady něco smrdí. Tohle se mi ani trochu nelíbí. Co se mu stalo? Nic není mi fajn. Vyšlo z něj bleskově. Drž se o to dál. I ty, zlato. Není to náš syn. Nemluvíte o mně, že jo? Ujišťoval jsem se. Pomalu odejdem. Vezmu ten tlumič a zkusíme další dveře. Snad na to nezareaguje. Tohle se dá nejlépe přirovnat k masožravkám. Už jsem se s nimi setkal. Dostaneš se do jejich blízkosti, chytneš je za ruku, protože si myslíš, že jsou to oni. Tvoji milovaní. Nejsou. A nikdy nebudou. O čem tahle hra je? Tohle vůbec nesedí k tomu žánru ani popisu, tati. Neměl se mě následovat. Nikdo z vás. Mámo, ty jsi opravdová? Že se ptáš? Nepřijdu ti snad? Je to virus. Řekl otec bez kousku naděje v hlase. Tak proč prostě nejdem ven? Protože nás nenechá. Musíš to dohrát. Proto tady pořád jsem. Saje tvoje vzpomínky a ty nevědomě zakořenuješ, až nakonec není cesty zpět. Zakořenuju kam přesně? Do kódu. Já už upřímně ani nevím, jestli sám nejsem kód. Nechci si to připustit, ale tohle je tvoje hra. Tvoje mysl. Tvůj hluboký spánek. Nepatřím sem a dost možná jsem jen výplod tebe. Nevěřím tomu. Tohle není onlineovka, Bernarde. Musíš to dohrát, jinak tvoje tělo zůstane paralyzované a revizoři tě odpojí. Tím ten virus získá veškerá data z mozku a tvoje kontakty. Bude se neodvratně šířit. Musíme zavolat podporu, nebo bráchovi, pořád mám číslo. Ohrozíš je. Všechny. Mami, co mám dělat? Bez odpovědi. Mami? Zlato? Stála tam. Nehybná jak socha a bledá jako mramor. Kromě její hlavy. Ta se zběsile klepala a naháněla mráz po zádech. Do prdele. Ucekl otec, než matka dopadla na kolena a nohy se jí z kloubů rozletěly do stran. Byl to zvuk, který se dá přirovnat snad jen k hlasitému lusknutí prstů. Příjemný, ale za jiných okolností. Spustila jekot po vzoru mytologických bánší a ošklivě se prohnula v zádech, což znělo zhruba jako bublinková fólie nebo prskání popcornu. Krom toho si nehty zarela hluboko pod kůži zad a odkryla bederní kosti s krev crčícími cáry masa. Řev nabíral na intenzitě a ona nebo spíš ono se cukalo jako posednuté. Úplně ztratila původní humanoidní postavu a její struktura nyní připomínala spíše bránu. Za neustálého praskání se uchylovala do jakéhosi kolečka s hlavou uprostřed. Měli bychom pokračovat. Čtvrtá místnost. Pobízel otec. Nemůžeme ji tady nechat. Není to ona, Bernarde. Co nechápeš na tom, že tvoje matka je mrtvá? Ale ty jsi taky. Jdeme. Už ale bylo pozdě. Její ústa se rozevřela jako na skřipci. Čelist se roztáhla tak moc, že praskla a to byla taková rána, že se jí zuby rozsypaly po kachličkách. V mžiku jsem se pozvracel, zatímco jí z krku začaly lézt brouci. Byla jich celá horda, takže se jí krk rozšířil jako krajtě, když hltá antilopu. Cítil jsem se jako v převrácené Kafkově proměně, když se ten hmyz začal měnit na lidi. Věřte tomu nebo ne, ale ti lidé byli z mých vzpomínek. Příbuzní, kolegové z práce i náhodní kolem jdoucí z ulice. Byla tam moje první láska, moje druhá láska, moje ex a holka z metra, kterou jsem si představoval nahou. Vedle nich moji zesnulí praprarodiče, které jsem znal jen z fotek, a Batman. Čtvrté dveře, Bernarde. Okamžitě. Musíš ty. Vyběhli jsme po zastaveném eskalátoru do druhého patra k okrovému vchodu, který působil jako z renesance. Byl krásně zdobený. Dřevo bylo zlacené a z této řezbářské dekorace nad vraty vystupoval gotický chrlič, jako pěst na oko. Byl to satyr, šklebící se jako kočka šklíba, s 9 rohy. Na dveřích byla číslovka 4, podobné bývají v hotelech. Mě ale o dost víc zaujalo těch 9 rohů. Měl jsem vnitřní tušení, že jdeme špatně, že je to slepá ulička a že stlačením kliky zakopnem obludný kořen. Nebyl jsem daleko od pravdy. Vevnitř se valil puch jako z mršiny,
krom toho tam byla úplná tma, jako v hrobě. A hrála zcela jiná hudba, než ve zbytku centra. Elton John, buď opatrný. Nesmíš zapomenout, že když zemřeš, zemřeš. Podíval se na mě otec naznačujíc, že jsem smrtelný a nejde uložit progres. Teď by se hodil walkthrough. Vešel jsem do temnoty, paže natažené před sebou, abych do ničeho nevrazil. V tom jsem šlápnul na něco ostrého. Palčivá bolest mi projela celou nohou, jako by se šířil jed každou cévou směrem k srdci. Kurva drát! Ale byl to hřebík. Prošel mým chodidlem skrz naskrz, ještě k tomu rezavý. Nemůžu ho vyndat, jinak to začne krvácet jako podříznutá svině. Hmatal jsem naslepo po zemi, riskujíc, že se nabodnu na další. Našel jsem kladivo. Více jsem se vevnitř zdržovat nechtěl, jelikož jsem nabyl pocitu, že se stíny přibližují a objímají mě čím dál pevněji. Elton zpíval I'm still standing, ale já stál jen sotva a musel jsem odkulhat za světlem. Ta cesta se zdála nekonečná. Jako by byla vrata stále dál a těch pár kroků se změnilo nejprve v chodbu a poté v tunel. Až se nakonec světlo zmenšilo natolik, že připomínalo světlušku, než zaslo. Eltonův zpěv zpomalil a tón sfalešněl. Psychický nápor byl v tento moment nezvladatelný. Klaustrofobie a nyktofobie mě dusily jako prostitutku, zatímco se můj svět točil a já cítil, že v té tmě něco je. Že mě to vidí a užívá si, že mu to neoplácím. Nějaká ošklivá bestie, která nikdy neviděla světlo dne ani měsíce. Vždy byla zde a její jedinou zábavou jsou jedinci jako já. Stojím a nejsem schopný pohybu. Nemám ani kam. Slyším to. Přistupuje svými kopyty a funí mi na krk. Nerozeznal bych, zda uplynulo 40 minut nebo 5 hodin. Je úplně u mě a čeká, zda se rozběhnu vpřed. Takovou radost mu neudělám. Budu hrát jeho hru ve hře. Na zátylku jsem cítil teplou, leč hrubou věc. A smrad zavanul o to víc. Ten netvor mě olíznul a já neměl tucha, zda mě nějak označil nebo jen ochutnal. Kaž bych se teď mohl bezpečně odpojit. Už nevydržím dlouho zmražený na místě. Jsem plný napětí a teror mi stoupá do hlavy. Odfrklo si to. A klapání kopyt se vzdalovalo. Teď nebo někdy. Vystřelil jsem sprintem vpřed, jen abych během pár vteřin plnou silou vrazil do dveří. Musel jsem si zlomit nos a modřina mezi očima bude větší než on, ale aspoň jsem opustil dračí sluj. Chopil jsem se kliky a i s kladivem čtvrtou výzvu opustil. V pasáži mě nečekal o nic příjemnější pohled. Otec je pryč, ale zároveň je tu teď víckrát. A nejen on, všichni klonové mých rodinných příslušníků. Je to tu jak na koncertě. Známosti z mého života se tu hemží jako mravenci, proudí jako řeka a nikdo neví kam. Jsou navíc odlišní. Vedle toho, že jsou různě odění, například v plné ocelové zbroji nebo naopak v sexy provázkových bikinách, v jejich obličeji se též nachází bizarní odchylky. Jedno oko výš, chybějící ústa, ucho na čele a na bradě, sloníkly. Představte si, že byste hráli spore na šrot. Někteří z nich působí jako mix mého rodokmenu a divočiny, respektive přírodní říše. Mají prorostlé vlasy mechem, z kůže jim rostou hříbky nebo nosí končetiny bezobratlých. Pavouků, kudlanek, případně zdobí vosí trup. Otřáslo to mnou. Tahle hra je jako noční můra s horečkou. S otcem zmizely i části auta potřebné k odjezdu. Mám jen kladivo a kopie mých vzpomínek mají taky zbraně. Prošel kolem mě třeba jeden s cirkulárkou, ten s brněním měl řemdich. Nechtěl bych je nasrat. Musím být opatrný a splynout. Naproti přes průchod jsem si všiml pátých dveří. Jsou lososově zbarvené a připomínají vstup do Šrekovy kadiboudy. Spoza prahu vystupuje sláma. Možná bude tenhle level ve stájích. Stačí jen vymyslet, jak prorazit skrze tekoucí dav. Pohlédl jsem na kladivo. Když nebudu jednat, strhnou mě se sebou a už se z toho nevymotám.
nejsou to opravdoví lidé. Jsou to jen mobové, umělá inteligence. Není důvod se cítit provinile, když je sejmu. Rozmachuji se zbraní po lebce jednoho, který nosí převlek mého strýce. Ploska se zakloukla do kosti jak do hřebíku, který se stále nosím v noze. Můj digistrýc začal vydávat zvuk podobný mečení, načež obrátil oči v sloup. Kladivo z jeho hlavy nešlo vyndat a řada za ním zastavila, jelikož můj čin upoutal jejich pozornost. Pomalu se k jeho mečení přidávaly další hlasy. Pustil jsem se kladiva a došlo mi, že už je mohu obejít, protože se had rozdělil. Klopítavě jsem se vydal k pátým dveřím. Jednou naposledy jsem se ohlédl, abych viděl desítky očí upřených mým směrem. Otevřel jsem, zabouchl a mečení přešlo. Nahradil ho šum moře. K písečné pláži se plazaly vysoké vlny, zatímco na břehu skupinka dětí stavěla hrady. V dálce plula nádherná plachetnice a celou zátoku obchvacovaly malebné křídové útesy. Tohle bude moje oblíbená mapa. Došlo mi, že jsem si ve všem tom spěchu a nebezpečí ani jednou nevybavil svůj předchozí toxický vztah. Zahledl jsem jí sice předtím v davu, ale svým způsobem mi tahle smrtonosná terapie pomáhala jí přejít. Co když je zavirovaná partička nejhorších nočních můr, přesně to, co potřebuju. Vykročil jsem i s propíchnutou nohou blíž k vodě. Kdyby mi to hřebík neznemožňoval, rád bych bos pocítil horký písek. Tyhle momenty jsou ty, pro které stojí žít. V simulaci nebo ne, je mi zase dobře a jsem smířený sám se sebou. Snad drží můj strážný anděl při mně. Přešel jsem k dětem. Bylo to pár chlapců, kolem 7-8 let. Seděli všichni čelem k vodě. Co stavíte pěknýho? A kde jsou vaši rodiče? Jeden z chlapců se otočil. Připomínal mi mě tak moc, že mi docvaklo, že jsem to já jako malý kluk. Postupně se otočilo mlčky všech pět. Bezchybné kopie. Až na jednoho, který má místo očí prázdné důlky. Paráda. Střela. Výstřelek z děla, po kterém mi pískalo v uších. Střelec trefil písečný hrad. A nejen ten. Jeden klučina sedící na zemi měl ránu v břichu. Ráže kulky byla tak velká, že mu za chvíli vylezou vnitřnosti. Musím pryč. Co tady hledám? Nemám čas. Snajper si vezme další oběť. Trefil druhého chlapce, tedy moje dětské já, do hlavy. A ta se rozletěla jako meloun. Hodila mě krev a kusy mozku. Zajímalo mě, čí jsem lovná zvěř a ohlédl jsem se. Na skalisku stála figura přikrytá karmínovým hábitem, třímající pušku. Musí to být nějaký ochranný herní mechanismus, cítím z něj autoritu jistého řádu. Jestli je to pravda, trefuje jen anomálie, které virus přinesl. Neměl bych být ohrožený, jsem hráč, patřím sem. Nechci to ale pokoušet. Koutkem oka jsem spatřil mačetu. Neposlouží k opravě auta, ale něco mi říká, že se bude hodit. Další rána. Už zbývají jen dva. Tahám mačetu z písku jako artuš a pátrám po dalších součástkách. Čtvrtá střela. Nikdy nemine. Hrabu se v písku a brzy do něj strčím hlavu jak pštros, jestli to takhle bude pokračovat. Ten pátý chlapec. Ten bez očí. Když se mu s pátou střelou roztříštil obličej, něco z něj vypadlo. Klíče. Běžím k ním. Na druhý pokus se mi povede vyndat z lepkavých zbytků a už mířím ke dveřím, když v tom jsem zpátky v chodbě. Ve dveřích je díra. Skoro jak po náboji. Ofous. To bylo Ofous. Čeká mě level 6. Pokud vyhledám otce, jsme na půli cesty ven. Mám vůli. Mám naději a vrátila se mi chuť k životu. Jaká byla šance, že se narodím zrovna já? Mohl jsem být jeden z těch pěti chlapců, kteří nikdy neměli příležitost jednat a prozkoumávat svět. Jsem vítězná spermie v plodu.
Jsem zralá podzimní sklizeň, jsem potomkem tisícileté evoluce a následovníkem lidského pokolení. Bojuju proti technologii, kterou jsme stvořili a vždy budeme mít navrch, dokud používáme selský rozum. Právě proto mě napadlo pár úrovní přeskočit. Půjdu rovnou k 12. Nemá smysl riskovat svůj dech ještě 7x. Místo vrat hustá spleť kořenů a popínavých rostlin. Sama mačeta naznačuje, že osud vede sem. Nebo je to past? Celý je to past. Nebudu zbytečně paranoidní a prostě... Bum. Chopili se mě a táhli do neznáma. To neznámo byla kuchyně, kde mě hodili rovnou na stůl k mrazáku a drželi. Už jsem měl pocit, že mě nasekají do polívky, když v tom přitáhli jídelák plný honosného voňavoučkého jídla. Krocan, sushi, falafel, tacos, saláty a sýry mnoha druhů. Nechybilo tomu nic. Pak mě kolem pustili a uvázali kolem mého krku brindák. Tohle není mučení. Naopak se snaží si mě koupit. A já musím odolat. Zkontroloval jsem, že jsou klíče stále v kapse. Mačeta ležela na opačné straně desky. Vyskočil jsem na stůl a přestát se přeběhl až k ní. Dvě kopie mého bratra se mne snažili uchopit za nohy. Učitelka z mojí základky po mně mrštila hrnkem. Soused z bytovky vrhl oštěp, zatímco jsem se sehnul pro mačetu. První seknutí šlo do avatara mého šéfa. Bylo vysoce uspokojující. Další útok schytala chůva z mého dětství, kolmo přes prsa. Tělocvikáři, kterého jsem nenáviděl, protože hanil moji tehdejší obezitu, jsem usekl obě nohy a následně zasadil ránu skrz rameno. Vřeštěl a zracel několik různých barev tekutin, než se pochcel bolestí. Opouštím kuchyni. Zdá se, že jsem zrovna most wanted na trhu, protože se celé obchodní centrum zbíhá za mnou. Mají pochodně jako vesničani, když uháněli Frankensteinovo monstrum. Mají motorovky jako Jason z pátku 13. Mají vidle, trojzubce, katany, krumpáče, halapartny, šroubováky, baseballky a dokonce i lžičky. Tenhle zuřivý dav mě rozcupuje, ale zároveň udrží naživu, abych svou přítomností poháněl jejich virtuální existence. Jelikož blokují cestu ke 12. dveřím, zabočuji přes lávku vpravo do neočíslovaného vchodu. Zdeformované kopie charakteru mojí životní cesty nechávám uvěznit mě v něčem, od čeho nevím, co čekat. Nový prostor, nový vesmír, nové prostředí. Supermarket. Jen je prázdný a zboží téměř vybrané. Myslím, že hře dochází, že vyhrála. Co bych mohl najít v tomhle komplexu, co by mi pomohlo? Je tu jeden rozdíl oproti předchozím levelům. Další dveře. Prošel jsem a objevil se v prázdné posilce. Tak jsem prošel dalšími dveřmi a objevil se v prázdných lázních. Následoval cirkus, herna, učebna informatiky, sírárna, kostel a herní obchod, než mi došlo, že mám u sebe stále ten klíč a ta vrata mají zámek. Vsunul jsem ho, otočil a objevil se v garáži s rozbitým autem. Že by game over? V garáži nechyběly části, které jsme s otcem nazbírali a dokonce i některé navíc, což nepřijde na zbyt. Pustil jsem se do práce, k tomu jsem z jedné z krabic vyhrabal rádio a naladil Davida Bowieho v němčině. Ocípalo to jak po másle a co by rupce měl hotovo. Rolovací vrata nahoru. Tyhle jsou snad poslední. Zaradoval jsem se. Usadil se po vyčerpávajícím zážitku na sedadlo řidiče a oddechl si. Je konec. Prohlásil jsem vesele. Je konec. Prohlásil v zášti a se zlým úmyslem můj otec na zadním sedadle. Jednou naposledy jsem ho viděl ve zpětném zrcátku, než mě šroubovákem připravil o zrak v obou očích. Znělo to jako když dlabáte dýni. A mě teď už nezbývá, než jen poslouchat zvuky. Jsem součást této fiktivní společnosti a čím déle tu jsem, tím spíš mi dochází, že až mi vyprší členství, odpojí mě od přístroje a já přijdu nenávratně o skutečné tělo.
Virus byl v té hře už od spuštění prvních prodejů a byl tak efektivní, že dodnes nebyl eliminován. Dokud běží, já poběžím s ním. Dokud loví, já lovím pro něj. Virus je z nás a my jsme virus. A proto kupujte retro pařbičku mimo provoz. Neomezená zábava za nižší cenu.